Vy jste měli svátek. Pusu maminka. Pusinku, ano. Ahoj, Žofy. Pusinku mamince. Tak hele. Co to tam je? Páni, co to tam je, podívej. Co to tam je? Tam je dárek nějaký. Tam je nějaký dárek. Tam je nějaký dárek. Už to jde? Jo. Co to je? No, bouchni do toho. Bouchni do toho. Bouchni do toho, Žofy. Hodně, Žofy, bouchni do toho a běž tam. Bouchni do toho, hodně. Hodně, hodně. A hodně, pomož, hodně, hodně. Tak to pojďte, můžete. No to je. No, Hníži, to je postel. Hele, Žofinko. A tady je nějaký stan. Tam jsou nějaký, hele, tam vidím Žofinku, tam jsou nějaký dárečky. Počkej, si dáme boty? Ani, pojď, dáme botičky, pojď. Počkej, dáme botičky, jo? Tam je Žofinka. A tam je také kolo pro Žofinku. Hele, to je jako má Anetka, vej, se šlapkama. A tam má Anetka dárečky. A ještě jednou botičky. Tam má Anetka a tam nahoře jsou Žofinky nějaký, vej. Hele. Teda holky, vy máte krásný pokojíček. Tak, pomaličku. Pomalu, Žofy, no. Koukej na cestu. No, kam chceš jít? Tady, hele, tady máš dárky. Hele. Já tam spolu se Žofkou radši, no, jako Snažím se. No tak pojď tam nahoru se podívat. Pojď se tam podívat. Teda, Žofinko. Ani, tady si to rozdělej, Ani, tady to rozděláme, pojď. Co tam máš? Co tam máš? To je postel, Žofy. Mini je tam, no. Budeš tam spinkat nahoře, Žofinko? Chceš spinkat, Žofy? Chceš spinkat na posteli? No, chceš dolů? Chceš dolů? Tak jdeme dolů. Tak počkej. Tak. A teď musíš po nožičkách, otočit se po nožičkách. Čelka Mája. Tak, to šikuka si. Tak, pojď se podívat ty dárečky. Opatrně musíš. No, to nosím na večeřík. No. Tak, ty jsi šikulka. Ono, když budeme mít bačkurky, tak to bude, ono se jí to zmeká. Když postavíme škurky, tak Jo, nebude. tak vlastně, no. A z postavy bude zapotřeba být nohu bez ponožek, ono by se to nesmekalo. Jo. A nebo na to přilepit ty dáš tam horko. No, oni jsou tady potišku zoubí. Jo, jsou. Tak co tam je, že co to máš ještě tady? Ani. No, tady máš Žofínka taky. Druhý dárek. Tak ti pojď sem taky už to půl. Tak to. Pojď, já tady koukám. Jo, pomoc. Co tam je, Žofy? No to je nějaký... A to nějaký pyžámko asi do té postýlky. Hele. Hele, tam je... Pyžámko se Sofii. Jo, to je Sofie. Já myslím, že to je bílá nějaká. Anetka, co má Anetka? To je do té postýlky Helenový pyžámko. No teď, můžu pomoct. A tady? No to jsou komukaťátka, hele, to jsou koraťásky. Ještě tady? Tady je takový tak krásný tričko. A tady A ty máš taky nějaké pyžámko, asi nový, do postýlky. Co je to? Je umalovánky, Já jsem tomu opršal, zapomněl. Hele, tady máš pyžámko asi taky jako Žofinka. A ty, hele. Teda, to je mini, viď? Tomu jsou tyhle kalhotky asi, hele, to bude stejný, podívej, kůžičky. No tak tady v tom pyžámku budeš spát tady v té postýlce, Ani. Budeš spinkat. To je tvoje nová postýlka. No, Mini, tady, no. Ani, co ty tam máš? Mamko, Mini. Pyžámko s mini. No to je do té nový postýlky, hele, holky.